Tak tady je dnešní drone party. Hej, hej, to je kdo, to je kdo? Tady už někdo se snažil zlítnout a málem posekal kolegu. Máme tady jednoho vizitora šestku a pak dvě 320ky, jednu 300, nevím kolikátku, ale to je klasika, Vision. A pak tu máme F300 jednu a havarovaného F320. Ten tady bude jenom pouzovat, chudák. Ten nepoletí jen tak. Všichni dělají tanečky, všichni dělají kalibraci kompasu a za malou chvíli postupně všechny drony vzlétnou. Tam dole je ještě Luděk, ten tam bohužel díky své horší pohybnosti. Nastartováváme, ale prvně musí letět ten, co je nejblíž, takže Honza teďka zbytne. Výborně. A radši ho teď pryč úplně někam, až se nesrazíme. No, radši. Tak, dobře. Teďka já. Odletím a Milan může. Super. A teďka kluci, počkej. Look for me. There's one thing at last, how we share this common space. We're in this jungle. I'll be in the ocean. I live in the sky. I'll be here forever. Don't you cry. There's no Kdo další přistává? Jo, přistaň, Milane. Ne, že mě sedneš na toho rozbitýho. Ja! Tak to se nepovedlo, dobrý. Mám ho v záběru. Schválně, jestli to taky položí na bok. Dívej, dívej, dívej. Pozor, pozor. Tady máme jediného.
drona, který zůstal funkční a ještě chvilku bude lítat. Nesekej do těch hotulí. Tak chlapi, a teďko můžete na něho. A umíš vypnout za letu motory? Tak to zvedni. Nastartuj motory. Ukaž. Výborně. A teď přidej plyn a rychle zlítni. Ať se nepřekotíš. Šup nahoru. Tak, super. Výborně. Dobrá práce. Tak. A jsi ve výšce a teď už si zase poletuj, jak jsi zvyklej. Ta diodka vzadu, to je tvůj zadečení. Yes.